Musíte blíž, holky. Maka, on pálil Moranu. Dobrý, nic nevidím, dobrý. Moranu pálil, jo, právě. Je to dobrý, nic nevidím. Rekeke. Tak, stačí, děvčata. Pozdravujte. Dáme vás ve srdcu. Nejhezčí. Budějovice. Nejpůvabnější. Mám jednu vzpomínku na našeho dlouholetého kamaráda a hráče HC Chomutov a Kadaň, Pavla Pogmanického, tak vás poprosím o minutu ticha. Tak děkuju, doufám, že mu dobře dobře. Tak, k dnešním výsledkům, tak začneme samozřejmě ženami. Na čtvrtém místě se umístilo družstvo Českých Budějovic. Doufám, že jste si všimli, že dnešní ceny předává přímo z našího marslopostu náš prekekák. Třetí místo v ženách, hostivář. Samozřejmě to bylo po velkém boji a rozhodovali až penalty. A i o první místo se rozhodovali penalty. Takže nešťastně na druhém místě skončilo družstvo Bohemians. Jdeme na kategorii seniorů. Na pátém místě Bolenec. Na čtvrtém místě v kategorii seniorů se umístila domácí Kadaň. Třetí místo, družstvo Litic. Na druhém místě, kterého se nám skončilo družstvo Hostivaře. Takže na prvním místě v kategorii žen 4. ročníku memorálního závodného se účastnila domácí Kadaň. A na prvním místě v kategorii seniorů bez krátkých kytičky Rakovník. Takže děkujeme vám všem za účast, doufám, že
nikdo nemá žádné velké zranění, kromě těch bolístek. A doufám, že se uvidíme příští rok. Děkuju a na shledanou, šťastnou cestu.